to dráždění potom zvětšuje ty bulba. Zničit sperma uh, muže, který by byl třeba předtím klíčem k orgazmu, je vlastně masturbace. Ty mi teďko nádobí, já si tady vlastně zatím vyhodím jako před tebou. Sperma má jakoby několik druhů. A to je pornografie? Uh -huh. Sex, masturbace, anebo klitoris. Těmhle slovům se v dnešních Cool talks rozhodně nevyhnete. Dáme vám tipy, jak poznat třeba podle chůze, jestli má žena schopnost dosáhnout vaginálního orgazmu. A ještě mnohem víc mnohem víc. Z neurovědkyní Lucí Krejčovou, která má rozhodně co říct. Lucie, jaký vlastně rozdíl je mezi vaginálním anebo? Klitoridálním orgasmem, říkám to správně. A, říkáte to Můžeme to říkat klidně vnitřní a vnější, ne? To, bude jedno to je vlastně ideální, no. o, vlastně ideální označení toho orgasmu, protože díky novým medicínským technologiím dneska víme, že právě jako jenom jeden orgasmus, za který je uh, zodpovědný klitoris, protože ano? klitoris není vlastně jenom ta malinká část, kterou. Jako vidíme země, ale je to velký orgán, který obepíná i pochvu a vlastně i tím vnitřním drážděním je vlastně nepřímo drážděn klitoris a ten může za to, že do, žena potom dosáhne i toho vaginálního orgazmu. Takže je tam jeden, který se převlíká prakticky za dva. V podstatě ano, ale liší se to jenom tím, jestli je drážděn vnitřně nebo zvenku. No a jaký je právě ten jako potom vlastně rozdíl toho pohledného pocitu? Jako jestli je drážděný zvenku, tak Jasně. mu to je nebo zevnitř? Mm -hmm taky na to byl udělán výzkum a ty ženy říkali, že pokud tedy bylo to vnější dráždění, tak ten orgasmus byl pro ně více jako fyzicky uspokojivý, že se tak jako rozlíval po celém těle, bylo tam takový to větší fyzický uvolnění. Naproti tomu ten vaginální zase víc byl uspokojící po takový té emocionální stránce, Že a víc ho cítili třeba v té pánevní oblasti jenom. Takže to byly takové jako rozdíly, co uváděli. To je vlastně, to je v způsobem to popis jako vnější, vnitřní. Že? Mm -hmm, mm -hmm. Ty tady něco s sebou máš mimochodem? Udaním, mám, to ale nevím, kam to schovali. No někam, kde, jo, je, jo, jo, jo. Je, to, je nejméně vidět. Už to mám. Vzpět. Tak co by bys řekl, že to je? No, je mi to jasný, co to je. No. Ale vypadá to dobře. Ladí mi to z bundy, asi to dám jako potom, až půjdu domů. No to bude to, bude to jak vypadá klitoris. že jo? Všichni si myslí, že to je tato malá bůlka, ale ne. Klitoris je celé toto. <laughs> tak zkus nám to tady popsat. Jako, Jasně. Z čeho se to všeho jako skládá? Aby jsme už konečně v 21. století věděli. Teda. Mm -hmm, dobře, tak uh, vlastně ta špička klitorisu, ale já tedy glans klitoris, je vlastně ta vnější část, která je vlastně mm -hmm. nad tím venušeným pahorkem, mm -hmm. nad tím genitálem ženy. Mm -hmm. Potom je to vlastně tělo klitorisu, mm -hmm. což je vlastně jako základ, krus klitoridis, ty ramena ty vlastně jakoby už právě obepínají částečně no to tu ale já ano jasně. a potom vlastně ty bulbu z vestibuli což je taky párový orgán je to erektilní orgán který právě reaguje na to dráždění jasně, jasně. a vlastně ta pochva je jakoby mezi tím takže vlastně to dráždění potom zvětšuje ty bulba a to vlastně potom, jakoby, nese ty vzruchy dál. Ja. Jasně, Ale kromě tady toho prostě malého výstupku, mm. to, co všichni pokládají za tohle, ano, je ten klitoris, ano, tak tohle, to samozřejmě z... my nevidíme. To, to ostat... my nevidíme, to je vlastně ta vnitřní část. Ještě mě jako zajímala jedna poslední věc, co se týče toho orgazmu. Mm -hmm. Samozřejmě, i já jsem se setkal určitě spousty chlapů s holkama, kteří třeba fakt jako řeknou, já mám problém, co mm -hmm. prostě udělat vnitřně. To mm -hmm. mě zajímalo, od tebe jako od odbornice na tohleto téma, jestli pak, že tam ten blok je, jestli na nás koukají holky, které mají problém s tím, mm -hmm. jestli se k tomu dá dostat případně. Vlastně. Tak já bych začala tím, že to, že vůbec dosahují nějak orgazmu, je super, protože pořád je tady jako procento holek, kterým se to nepovede nikdy. Jak velký Žádným je. způsobem. No, říká se, že je to přibližně jedna třetina žen, je Jedna třetina žen, mm -hmm. takže to znamená, to je 30 V podstatě a myslím, že v Čechách to číslo vyšlo kolem 11 takže v Čechách asi jsme na tom trošičku lépe. Ale obecně takže se Český bere, jako v pohodě. že to je Takže určitě super, že vůbec nějak. No. A pak ať jo, určitě nehází flintu do žita, protože Ukazuje se, že ženy třeba dosahují právě toho vnitřního orgazmu častěji až po 30. roce života. Že vlastně se nějak jako vyvíjí ta jejich osobnost a to prožívání toho sexu a ono se to pak jako trošičku sedne a dokážou se víc uvolnit, dokážou si mnohem líp říct, hele, udělej mi to takhle, já to potřebuju takhle. Vždycky říkám, že vlastně klíčem k orgazmu je vlastně masturbace. takže by pokud třeba nemastokbí, tak by měli začít a vlastně sami si najít to, co jim dělá dobře a to snadno potom můžou jako říct mm. svým partnerovi, hele, mm. přišel jsem na to, že takhle se mi to líbí, takhle mi to prosím tě udělej. A ještě ten můj uh, kolega ginekolog říká, že velmi často si to jako ještě sedne po porodu. Takže mm. i porod vlastně může trošku pomoct k tomu, že to potom půjde. Je spousty záchranných bodů prostě tím pádem. Mm -hmm. Ještě mě zajímalo, je, jak vlastně důležitý je penis a jeho tvar, velikost, dílka, šířka, průměr mm. a tak dále. To je hrozně individuální. Uh, každá žena má vlastně jako jiný místa, které pro ní jsou vzrušující v té pochvě. Mm -hmm. Takže, Takže jako jeden bod G je mýtus. Jeden bod G je mýtus. Je jich víc. V podstatě každá žena ho má jinde. Není jeden nějaký univerzální bod. A je důležité, vlastně, jestli ten penis jako správně padne na ten její daný bod. Mm -hmm. uh, pak by mě zajímalo, ty se vlastně si věnuješ i tomu, když někdo prostě přijde, a, a fakt má jako holka problém třeba s tím orgazmem a tak dále, mm. tak jsou ty metody různé, typu hypnoza za účelem zlepšení vlastní sexuality, vlastního sexuálního prožívání. Mm. Jak to vlastně funguje? Mm -hmm. Tak uh, já tam nedělám terapii, takže úplně to není, že bych jako radila, mm. ale snažili jsme se vlastně taky zjistit, jestli mm. ta hypnoza tomu může nějak napomoc. A právě to souvisí s nějakým takovým tím uvědoměním, uh, uvolněním těch myšlenek, protože právě ty ženy jako velmi často, jak mají jako ty různé role, že jako do práce, matka a tak, tak oni se vlastně dokážou tolik uvolnit a ty hypnoza vás vlastně hodí do takového trošičku změněného stavu mysli, kdy tyhle ty věci úplně odpadnou a měly by lépe dosahovat orgazmu. Ještě jsme teda nedošli do fáze, že bychom to jako zkoumali úplně takhle natvrdo, ale vlastně zkoušela jsem s nima právě dostat do hypnotického stavu. Oni mi potom popisovali, vlastně, jak moc se v tom jako cítili a vyplňovali mi potom nějaký jako dotazník a ukazuje se, že právě ty ženy, které jako asi častěji dosahují toho zase vaginálního orgazmu, tak asi se právě dokážou líp jakoby vypnout při tom mhm. sexu. Že vlastně takový to vypnutí se, ale zase soustředění se na to, co se s tím tělem děje, napomáhá vlastně tomu, že jsou pak víc vzrušený a víc potom dosahují aha, toho orgazmu. Aha, aha. Co promiskuita? Co vede lidi k promiskuitě? Po těch motivacích k promiskuitě je strašně moc. A uh, v dnešní době bych řekla, že mladí lidi prostě takhle sbírají sexuální zkušenosti. zkušenosti. No, a jo, jasně, na jednu stranu je to prostě dobrý, vyzkoušejí si více partnerů v, v, různých pohlaví klidně ještě a vlastně si můžou jako takhle ujasnit potom, co jim dělá dobře, co ne, koho chtějí za partnera a koho ne, takže v tomhle směru je to určitě dobrý. Uh, pak je horší, když vlastně promiskuita je mm, nějaká jako tendence si vlastně kompenzovat svoje nějaké jako nedostatky a léčit si s tím vlastní nespokojenost, nějakou jako frustraci ve vztahu a tak, tak tam samozřejmě to mm. pak jako může být problém. No to jsem se tě právě chtěla zeptat, mm. jako jestli je možný říct o promiskuitě, jestli vlastně jako je zdravý prospěšná mentálně i fyzicky. Zase prostě záleží, s čím do toho člověk jde a co mm. se z toho odnáší. Uhum. Myslím si, že v sexu obecně to vždycky není jako černobílý, že je to tak nebo tak. Vždycky hrozně jako záleží na tom daném jedinci, jak tomu přistupuje, co si z toho bere. Tak jsme tedy monogamními nebo poligamními tvory od začátku? Uh, my jsme v podstatě jako sériově monogamní v tuhle chvíli. To znamená, že si vytváříme několik dlouhodobějších vztahů, uh, protože vlastně primárně. Uh, to, že je tam nějaká vášeň a tak je hlavně způsobené hormony, které jsou vlastně jakoby naprogramovaný k tomu, že uh, jde tam hlavně primárně vlastně o to jako potomstvo. K tomu Jasne. je jako člověk naprogramovaný. To znamená, tam je nějaký období vlastně co dvou, tří let, kdy ty hormony nás takhle trošičku jako oblbnou a my jsme prostě strašně zamilovaní a spolu chceme mít sex a tak. A pak to vlastně díky tomu, jak upadá, protože to už je to období, kdy vlastně musí dojít o otěhotnění. Uh, vlastně doba, že jo, uh, když těhotenství, nedojde, tak už to porod, to zajímá, Jasně, ale původně to takhle bylo nastavený a nějaký prostě chvilková jako péče a. o to dítě, což jsou takhle prostě ideálně ty dva, tři roky a pak už to není. Takže v tomhle potom my musíme trošku přírodě pomoct, aby to fungovalo dál. Spousta žen říká, že třeba při porodu zažili orgasmus, což mě hrozně překvapilo. Že vlastně při takhle jako intenzivní a i bolestivé chvíli se dá zažít orgazmus. Mm -hmm. Jak je to, je jako bolest spojená s tímhle tím jako, že vlastně protože že někdo má rád sad, sadu maso jasně, a tady ty všechny praktiky. Mm -hmm. Tam je. je vlastně dost jako tenká hranice vlastně mezi tou jako bolestí a tím vzrušením a orgazmem. Mm -hmm. To znamená někteří lidi lidé to opravdu jako spojí tak, že potom to jako vyžadují. přesně při těch jako BDSM praktikách, no. že vlastně ani nemusí mít uh, přímo nějaký sexuální dráždění, ale jenom ten pocit jako bolesti vlastně je dovede k tomu orgazmu no. a vlastně u těch žen to může být velmi podobný. Ano to vlastně souvisí i s tím hypnotickým jako porodem, že přesně je to zase nějaký změní stav jako vědomí a s tou bolestí vlastně může jako dojít k tomu orgasmickému porodu. Takže bolest může být branou k lepšímu orgazmu. Dalo by se to podstatě, tak říct? v podstatě zjednodušeně se to tak dá říct typ orgazmu podle chůze. Dá se to jako fakt nějak poznat, jo? dá, ale samozřejmě jako je to jenom v rámci výzkumu, tak to byla taková trošičku hra, ale mm. inspirovali jsme se výzkumem, co dělali naši kolegové v Belgii, kdy mm. se právě dívali na ženy, jak chodí a snažili se vlastně zjistit parametry, podle kterých by mohli poznat, zda dosahují tady vaginálního orgazmu. Jde tam hlavně o ten vaginální yes. orgasmus. a zjistili vlastně tři parametry, jak by to mohli poznat, je to délka kroku a potom je to nějaká jako celkový dojem uvolněné chůze. A potom vlastně to, jakým způsobem se hýbají boky. A není to tak, jak bychom čekali, že to takový ten pohyb pán ve tímto směrem, ale vlastně takový ten jako kývavý hmm. ze zhora dolů. A souvisí to vlastně s nějakou uvolněností a spevněností svalů v té pánevní oblasti. Takže vlastně ty ženy, které. Snadněji dosahují vaginálního orgazmu mají vlastně více uvolněné to svalstvo, čímž je vlastně uvolněné veškeré to svalstvo v té pánevní oblasti a tím potom snadněji by měli dosahovat orgazmu. Jasně. V kolika no. případech se trefili? No, tak v případě našeho výzkumu ty expertní hodnotitelé, jsem teda byla já jo. a kolega z Anglie no a super. moc jsme se netrefili. Ne, <laughs> Nebo Respektive netrefili jsme se v tom, že by jsme spolu souhlasili v tom, jestli ano nebo ne. Mhm ale vlastně my jsme měli údaje od těch žen, že jsme se jich jako ptali, jak dosahují orgazmu a pak na základě těch videí jsme se to snažili nějak odhadnout, tak dá se to, ale potřebuje být na to natrénovaný oko. Co je, je jako možný, že třeba ta žena si jako může myslet třeba, že, že, dosahuje vaginálního orgazmu a přitom je to jako opačně třeba? Jako, že si to myslí a není to tak. No, no, no třeba, no. Jestli to jako jde vůbec takhle jako vzít mm. za tu do tu stranu. Jestli to jako jde takhle uchopit. Setkala jsem se během výzkumu s ženama, mi říkali, že si nejsou jistý, jestli vlastně to, co zažívají, no, je orgasmus. No. To samozřejmě je tak. A těžko jí někdo jiný řekne, ano, máte orgasmus nebo ne. Samozřejmě jsou tam nějaké jako markery, tak můžeme říct, že to je ono a to je ten orgasmus, ale samozřejmě jako like to tak úplně jako nevnímá, takže řekneme, máte zrychlený dech, cítíte vzrušení po celém těle, uvolnění napětí, tak oni řeknou, jako jo, blíží se to tomu, ale vlastně jsme, nejsme jistí, jestli to úplně jako ten orgasmus, jak by měl být. Jak přijde, jak přijde, na to, že zkoumáš v národní ústavu pro duševní zdraví sexualitu jako takovou? Tak nebylo to úplně tak, že bych si to jako naplánovala. Byla to velká náhoda, kdy jsem šla tedy na fakultu humanitních studií a tam jsem se zapsala kurz lidské sexuality, protože mě jako zajímala psychologie a tohle bylo v jejím rámci a tam jsem si vyslechla přednášku o ženském orgasmu A vlastně mě zaujala myšlenka, že většinu výzkumu na tohle téma dělají muži. No tak to je jasný tak jsem si tak jako říkala, jak vlastně něco tak jako intimního pro tu ženu, co vlastně jako prožívá ona, můžou zkoumat muži, když vlastně oni neznají tu vnitřní stránku toho prožívání a ty věci, takže to mě tak jako nadchlo a vlastně jsem napsala tehdejší svoji školitelce, dneska tedy uh, moji šéfový, že bych na to ráda udělala vlastně nějaký výzkum a takhle započala naše spolupráce vlastně v rámci studií. A když jsem končila studia, tak ona dostala nabídku vlastně založit vlastní laboratoř na tom národním na ústavu duševního zdraví, který v tu dobu vlastně vznikal. Takže mě přijala do týmu a tam jsme se do toho pustili ještě intenzivněji. Jaký je rozdíl mezi sexualitou ženy a muže? No, já bych to asi jako schrnula do jednoduchého obrázku, který vždycky ukazuju studentům, jak vlastně fungují muži a ženy sexu, kdy u mužů je jednoduché tlačítko on-off a ženy tam sice mají taky on-off, ale mají to napojené na spoustu milion jiných koleček, který různě se musí jako otočit a tím, jak, když budou správně natočený, tak teprve jako dojde k je to tomu on. Je to rébus? Svým způsobem je to rébus a myslím si, že pro nás jako vědce je tam ještě spoustu věcí, co můžeme u těch žen zkoumat, protože to, aby to vlastně jako fungovalo a bylo to pro ně jako dostatečně zrušující a uspokojivící, mm -hmm. tak je tak strašně moc věcí, které to ovlivňují, že to je nekonečný pole mm -hmm. působnosti pro nás. Jaký, jako, jaký je tam vlastně teda rozdíl proti tomu muži? Mm -hmm, Jakou má jako funkci teda ten ženský Jasně. orgazmus? když se na to podíváme z toho evolučního hlediska, co je vlastně ta funkce? Tak u toho mužského orgazmu je to jasný. To je prostě reprodukce. Bez toho, aniž by měli ejakulaci a orgasmus, tak prostě by nedošlo k tomu oplodnění. To prostě. Jasně. I když dneska se ukazuje, že vlastně můžou může ejakulovat i bez orgazmu a naopak. No. Takže vlastně taky už nám to tam trošičku jako hapruje no, tohle jako to vysvětlení. Jako může, může se to stát? Může se to stát. Z okolí, mm -hmm. Říká se tomu a... buď to uh, suchý uh, orgasmus, to, to znamená, že to suchý, bez bez. Mm -hmm. A vě většinou jsou to tedy nějaké jako fyziologické problémy. Uh. Už víme, odkud pochází slovo suchar. <laughs> Takže uh, vlastně tam se také ukazuje, že vlastně to nemusí jít úplně v ruku v ruce, ale původně by to tak mělo být. U těch žen v podstatě nevíme, protože i ty ženy, co nedosahy orgasmu, otěhotnit můžou. Hmm. A těch teorií je docela hodně, no Takže se, se, snaží jako vysvětlit celý funkcí. Aha. Může to být třeba teorie je taková jako vedlejšího produktu, to znamená, že vlastně v tom embryonálním vývoji jsou vlastně ty erektilní tkáně stejný a u mužů tedy potom se to vyvine k té jasné funkci té reprodukce. U těch žen to tam jako ten zárodek je a vlastně u některých se to může projevit a nemusí. Aha. Pak jsou tedy nějaké teorie, které říkají, že to teda nějakou funkci má, a může to být buď to funkce, že to, že nám napomáhá vlastně najít jakoby geneticky kvalitního partnera, že tedy snáze dosahují orgasmus z muži, kteří nesou ty známky té genetické kvality, což je Většinou muž, který má uh, velký svaly, hluboký hlas, velký uh, uh, taky třeba. Takže jo, to já se... nevím, já to se ptám, ty vlastně otázka. Jo, jo, jo je, je to taky tak. Takže vlastně, tu ženu je výhodný s takovým mužem mít potom to potomstvo, mm. protože oni mají potom větší šanci vlastně jako nést ty gen, gen, kvalitní takže prostě Já to rozumím, že to říkáš tak jako hezky a kulantně, mm. ale ty s tím malým prostě ostrouhaj. Přesně tak. Bohužel. Zlobte se. Ne, takhle. Uh, jak jsi říkala, to je hrozně zajímavý, že vlastně ženy, které jako nedosahují orgazmu, můžou otěhotně. Mm -hmm. Samozřejmě logicky, ale ty na to dáváš větší, vě, větší jako váhu, takže si myslím tím pádem, že to bude mít asi nějakou spojitost. Znamená to tedy, že ženy, které dosahují jednodušší orgazmu, tak zároveň i líp otěhotně? Nebo jednodušeji otěhotně? Uh, není to tak. Protože překvapivě při tom orgazmu vlastně ta děloha dělá opačný pohyb než je myšleno. Vlastně po hodně dlouhou dobu si to brálo tak, že ty ženy, co dosahují orgazmu, můžou s nás otěhotnět. Vlastně to tady je asi od starověkého řecka, tahle teorie. Ale ukázalo, ukázalo, se, že ne, že ta děloha vlastně, když dojde k tomu orgazmu, tak jsou vlastně stahy dělohy, ale ty fungují přesně opačně. To znamená, spíše to jakoby trošku vytlačují, protože se ukázalo, že pokud by to spekma bylo hodně rychle nasátý, tak by tam došlo takzvanému nevím, přesně to slovo, ale jakoby šoku. Mm -hmm. Takže ty spegmy by vlastně okamžitě jakoby zemřely mm -hmm. a vůbec by k tomu početí nedošlo. Takže oni to vlastně trošičku jako zpomalí, aby došlo jakoby k adaptaci toho spermatu na to prostředí toho genitálu ženy mm -hmm. a toho pH a potom vlastně teprve postupně je nasáváno jakoby dál. To je hrozně zajímavé, že, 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 člověk, který dělá výzkum, jako seš ty, vlastně říká podobnou věc, jako říká Jarda Dušek, jak říká, všichni si myslejí, že spermie oplodňuje vajíčko, ale ono to je opačně, vagína si vybírá, pomalu přebírá. Je tomu skutečně tak teda, jo? No? Částečně jo, a navíc ono to sperma má jakoby několik druhů. Vlastně takový to nejrychlejší, co jde jako první, tak jsou spermie, které mají třeba dvě hlavičky nebo dva byčíky, že jsou takový jako nejrychlejší a jejich úkolem by mělo být vlastně jakoby zničit to, zničit sperma muže, který by byl třeba předtím, aby vlastně oni měli větší šanci. To je to takové ohodnit. jako přečistící prakticky. nikdy A zbýt. pak vlastně až jako trošičku pozadu jsou ty, který právě jdou potom přímo za tím vajíčkem. Mm -hmm. Je důležitý ten moment toho orgasmu při tom sexu a při tom otěhotnění. Maximálně v tom, že se to, že nebude lépe pamatovat, že k tomu styku došlo. Ale vlastně není nějak jako potvrzeno, že by to mělo potom vliv na vlastně, mm. to řeknu, jednu kvalitu mm. potom toho plodu mm. a života dál. Mm. To se zatím neprokázalo. Pojďme o té reprodukce k těm různým jako sexuálním fantazím. Mm -hmm. Jaký je podle tebe pojetí sexuálních fantazí u mužů? versus zase u ženy. Je to škoda, že to furt jako by dáváme muži versus ženy. Můžou se potom lišit v tom, z jakých důvodů si je třeba vyvolávají, nebo kdy se jim jako objevují, protože víme, že muži jsou víc jako uh, vizuálně vzrušiví, to znamená, můžou vidět nějaký jako podnět ženu, Jasně. klidně auto, cokoliv, co jim připadá, jako vzrušivý bota. Auto a tak dále. A vlastně to jim může potom vybavovat nějaké ty sexuální fantazie, které jsou založeny buď to na nějakém předchozím jakoby, zážitku erotickým, nebo si vlastně vymyslí nějaký jako vlastní příběh. U těch žen to takhle úplně není. I když samozřejmě může, to neznamená, že ve 100% to tak neplatí. Ty si je velmi často vyvolávají spíš jakoby, trošičku nuceně, třeba když chtějí masturbovat, nebo potom, když jsou s partnerem delší dobu, tak velmi často si třeba představují nějakého svého Děkujeme, oblíbeného herce. I herce oblíbené. Ano, slavná osoba je velmi častý jako námět sexuálních fantazí u žen, které že si představují. To toho se dostáváme trošku v rámci těch fantazí k tématu, který vlastně taky ty studuješ, mm -hmm. a to je pornografie. Mm -hmm. Tak by mě zajímalo, jako, jak kam jste vlastně došli v rámci bádání v Národním ústavu, duševního zdraví, co se prostě pornografie týče. Mm -hmm. Tak my jsme se teda zaměřili hlavně na to, jestli jí konzumují vlastně muži i ženy, mm -hmm. což se ukázalo, že muži samozřejmě z 99,9% mm -hmm. to dělají. U žen se vlastně ukázalo, že přes 80% to taky vlastně na ní koukají v nějakých pravidelných mm -hmm. intervalech. To není malý číslo. Což to je... není malý číslo, takže jak bylo vždycky bráno, že jako ženy porno nechtějí, tak uh, to se úplně neukazuje. Mm -hmm. Pak jsme se ptali samozřejmě na to, na jaký porno se koukají. Tam úplně zase tak velký rozdíly mezi uh, těmi nebyl nebyla. Ve, ve směs vede takovýto klasický heterosexuální porno. U mužů víc samozřejmě byl důraz na lesbický porno. To bylo už jen trošku míň. Ty zase se víc soustředili na skupinový sex. Ženy. Uh -huh. A to je zajímavý, že v zároveň, když prostě by ten partner třeba nabídnul, že, že můžou třeba vzít do trojky, já nevím, holku mm -hmm. nebo to tak většinou se to jako holkám nelíbí. Ani klukům to neznamená, říkám, že jako chlapi jsou v tom, tom nějakým způsobem lepší. V tom, tom se ale ukazují hodně rozdíly i u těch sexuálních fantazí, že spoustu věcí, co si ženy představují, nebo na co koukají v programu, vlastně v reálném životě vůbec nechtěly dělat. Je to nějaké jako jejich vnitřní obohacení hmm. toho sexuálního života, který zůstává vlastně v těch představách. Tam je to pro ně vzrušující, ale kdyby to potom jako mělo být v reálu, tak uh, věřím tomu, že velká část jako by to vlastně vůbec nechtěla zkoušet. Hmm. Je pak, že to je představa, kterou... Mm -hmm. Která mě jako na jednu stranu bere, ale na druhou stranu nejsem jí schopen v praxi nějakým způsobem jako naplnit. Nevzniká tedy nějaká frustrace vnitřní nebo nějaký zklamání vlastně potom i ve vztahu, v tom vztahu jako takovém? Uh, samozřejmě může. A ukazuje se to spíš u těch mužů, kteří třeba jako nadměrně konzumují toho pornografii, protože tam vlastně vidí nadměrné množství žen, které jsou okamžitě ochotné jako souložit, jsou hned připravené, mm -hmm. má každá jinou bak v vlasu, jinou velikost prsu, je ochotná ke všem sexuálním praktikám. A samozřejmě potom v tom dlouhodobém vztahu samou, už to takhle jako nefunguje. Takže tam nějaká frustrace být může a stává se to, že potom už upřednostňují spíš tu pornografii než ten reálný sex. No a může ta pornografie na férovku ten vztah zničit? Určitě může, právě u těch jako extrémních případů, velmi často, když teda muž upřednostňuje pornografii před reálným sexem, nebo když to dělá na tajnačku, což ty ženy to taky většina, úplně... Ne, ale i, i, i že i žen to musí dělat. Jasně, ale ve vztazích, kde vlastně funguje nějaká otevřená jako komunikace a baví se o tom, tak ta žena ví, že pokud muž jako bude tak velmi často většinou toho kouká na porno Jasně. a je s tím jako srozuměná, protože ví, že to je prostě jako součást. Sexuality, mm -hmm. nejenom toho, sexuality, sexuality obecně, a je to jako přirozenou součástí. Takže právě ty páry, kteří jako komunikují o tom, mají k tomu takovýhle zdravý přístup, mm -hmm. velmi často potom i na to vlastně koukají spolu a ty jsou spokojení. Ty, kteří to jako berou, že přesně on místo toho, aby tady se mnou spal, tak radši si tam pustí pogno, tak no to pak může jako vyvolávat ten nesoulad a může vzniknout potom nebo vyplně mm -hmm. z toho ten rozchod. Si říkám třeba jako. Když je člověk na to odborník, jako seš ty. Mm -hmm. Jestli ti to vlastně pomáhá, jakoby, třeba ve vztahu, nebo i v té posteli, tyhle ty všechny věci jako vědět. A nebo jestli stejně narážíš jako prostě všichni ostatní smrtelníci na nějaký vlastně ty jako bariéry, ty mysli. Mm, jak je tam určitě jsou, to si myslím, hmm. že jako úplně práce neodbourala. Hmm. Hlavně důležitý pro mě bylo si vlastně najít takovou tu hranici, jako co je práce, co je osobní život a co nesmím hmm. tahat. Protože třeba s tím ženským orgasmem, kde bych najednou měla jako přemýšlet, aha, tak ono to ovlivňuje tohle tohle tohle, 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 tak se nikdy neuvolním a vlastně asi by se mi to nikdy Nepovedlo. Co mě to asi osobně dalo, bylo taková jako větší asi otevřenost. Takhle mě to otevřelo téma sexu u nás jako v rodině, že dřív to bylo tak, takový jo. jako opatrnější. A rodiče, co na to ca rodiče, co na to mamka, ca taťka? Ty to vzali dobře. Jo? U prarodičů to chvíli jako tak balo, tam jsem chvíli jako mlžila, že dělám něco jako z psychologie a pak postupně jo, jsem jo. to jako otvírala a dneska to vlastně jako berou naprostou jako samozřejmost. Hradíš Takže... třeba někdy rodičům? Samotný. Nebo možná jen. i prarodičů. rodičů. ne. Myslím, že mamka se potom jako hodně otevřela, probíhala spoustu věcí se mnou, ale tam právě je ta bariéra, jako Jasne. seš máma, já jsem dcera, ne nemusíme si povídat úplně jako o všem. No takže je to jako otevřenost a naopak zase takový to, že, že bych si úplně jako s holkama povídala nějak otevřeně, mm. tak jako v jistý opatrný rovině, ale to, běgu, že to je vlastně jako moje vnitřní věc, můj život a to mm -hmm. si jako schovávám pro mm -hmm. sebe. Mělo by se o sexu mluvit na veřejnosti, třeba ještě i víc? No, záleží v jakých rovinách, protože mám pocit, že jako téma sexu třeba v médiích je toho až hodně. No ale je to taková jako taková prvoplánová furt je to, je to prvoplánová, jsou to šlapaná, jasně, jo, jsou to prostě články typu jak dosáhnout 10 zaručených rad, jak dosáhnout orgazmu a tak. Jako to, z, jaký to, bys, něko... z jaký strany by se vlastně o tom mohlo třeba mluvit, jako, jako edu... aby nám to pomohlo mm, jako kolektu. Víc jako edukačním, Aha. si myslím. Uh, tam je to určitě potřeba, že spoustu jako témat ještě tady je tabu a nevíme o tom mluvit. Hmm. Obecně vzdělávání dětí v oblasti sexuality, to si myslím, že jako v Čechách máme ještě stále co dohánět, že tahle ta stránka tady moc nefunguje. A obecně i rodiče, protože samozřejmě škola nemůže nahrazovat rodiče, takže rodiče by určitě s dětma o sexu a sexualitě měly mluvit. Za mnou si chystají holky. Mm -hmm. oni totiž přijdou dvě holky. Jasně. A oni, oni jako projdou a schválně tě zkusíme otestovat, jestli budeš schopná vlastně jako <laughs> odhadnout, jaký typ orgasmu vlastně mají. Tak tedy, milé dámy, lesson number one. Elegantně, ladně vypnou psa a jdeme. Tak tady je první. Mm -hmm. Počkejte, tak to já si musím, abych to jako viděla zezadu ideálně. No jasně, zezadu, zezadu. To chceme ze zezadu. Figurantka číslo dvě. Taky bych řekla, že dobrý. Tak jo? Mm -hmm. Tak no a... Takže říkáš jako dobrý v tom, že teda jakože obě dvě figurantky mají. Mm -hmm. Nebo mají. minimálně je tam k tomu jako náznak, že by to mělo jít. Vaginální, ano. No a, a, figurantky, jak to máte? Jako? Já ho nemám, se přiznám. Aha. Já jo. <laughs> já, já fakt já musím dráždit klitoris, jinak, jinak nic. No ale říkám, to neznamená, že to ještě nepůjde. No a to neznamená, že to ještě nepůjde, a ne. To je zajímavý, takže jsi se vlastně trfila z poloviny. Tak to je, to je úžasný. Je něco, co by si třeba chtěla vlastně říct o tom tématu, nebo tématech. A mm -hmm. já jsem se na to nezeptal. No, těch otázek bylo strašně moc, měli ale čo, jako já důležitý, já jako, to. že se snažím obecně jako říkat, aby se ženy jako nesoustředily tolik na to, jestli toho orgasmu dosahují nebo ne, mm -hmm. že ta cesta jako je a může být, mm -hmm. ale že je důležitý si prostě užívat ten samotný jako sex mm -hmm. a vlastně to, že se přestanou soustředit na to, že by jako měly, mm -hmm. tak to jim potom jako hrozně pomůže se vlastně uvolnit a tím snáze by jim to mohlo jít. Mm -hmm. Tak moc krát děkuju za rozhovor. <laughs> <Není záček, děkám, laughs> ほうほう。Cool. Cool. Cool.